Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a dievčatá, vítajte pri počúvaní 158. dielu Yolocu podcastu. Moje meno je Matej, Inquisitor Kane Lipka a spolu so mnou sa na zmeny, ktoré nám priniesol patch 8.9 a ktoré sa chystajú pre patch 8.11 prišiel pozrieť pán profesionál. Vítaj. Čau. Takže pán kolega, minulý týždeň si nám tu chýbal. Zase nás zasypali tisícky mailov a listov a dokonca jeden holub priletel, že kde si, čo si. Chýbal si tu ľuďom, takže no kde si, čo si, čo sa stalo? Nebyl čas, asi tak. A pravde sa mi ani nechtelo. Kámo, ale to si nemá podať takto nahlas. Lebo teraz všetci tí štyria poslucháči úplne si im zranil srdce a dajú hneď okamžite od neho skončia. Podľa mňa už teraz skončia, odinštalujú celé lovko. Ja. Už to nemá cenu tady byť. Absolutne nie, už aj ty si ich sklamal. Tá posledná nádej, čo tu mali, že aspoň o niečom toto bude a takto si sa im odvďačil za ich roky a roky podpory, takže ďakujem. OK. Ale tak celkovo, máš niečo nové? Máš niečo zaujímavé? Zistil som, že si môžu na profilu v LoLku v klientu meniť pozadí, což mi prekvapilo. Áno. Ani nevedel, že to dá. Niekto to niekde napísal a netuším už kde, či na fóre alebo kde. Ale hneď som si to bol vyskúšať a funguje to, takže hneď som tam si nahodil ako inak Dravena do pozadia, ktorého som nehral asi 3 roky. Ale nevadí, musí byť. Takže to je pohodička. Podarilo sa ti hrať nejaké hry League of Legends? Niečo zaujímavé? Nie, myslím sa. Smoky, normálne. Lebo mne sa zdá, že ty si znova začal hrať supporty. Trochu. Tak trochu. Ja som si všimol, že u teba je to také, že hráš supporty, potom vždy to príde do takého štádia, že supporty sú na hovno, to sa nedá hrať. Ideš hrať top lane, čo je úplne na opačnej strane, potom hráš top lane nejaký ten mesiac, a potom zistíš, že ten top lane, ono lepšie by to bolo na tom, ako to ADCčko, lebo tam aspoň to je tá istá linka, to viem, čo robím a to bude easy a za ADC to je strašne easy poťahať. Potom hráš asi 3 týždne ADC a nakoniec sa zase vrátiš tým supportom. Lebo povieš, že to sa inak nedá vyhrať. Oni teď supporty sú silní, že jo? Takže ako nebudú úplne brečiať. Sú slabí, sú teď myslím si jedna z najlepších linek na solo queue. Když hraješ s Jennu nebo Nami, nebo po prípade možná ešte třeba Taric. Taric je aký silný. Čo nejaká Soraka, Alistar? Mm-mm. Ne, to nemá čo. No tak tam je dobrý, že na tady na těch supportech ty scaleuješ z jednoho ze dvou itemů, protože Arden Cancer pořád funguje. No já jsem si inak teraz všiml, v low elo hrách se začíná banovat Leona vo veľkom, pričom keď je otvorená, nikdo ju nepikuje, ale veľa sa banuje. Ako má to nejaký zmysel? Leona... Nehrala sa na MSI alebo niečo? A přiznám si, že nevím, ale já jsem se díval na ty meče, které jsou jakože vyhlášený všude. A nebo akože na Redditu mají víc ako nejvíc těch příspěvků, tak to asi znamená, že byl fakt dobrý, ale ona má výhodu v tom, že a to vždycky měla, ale teď ještě větší výhoda je ta, že jakoby supporti, který ji šikanovali, tak ty ustoupili typu Karma, nějaký taky ty poke supporti, Zaira a tohle z toho, tak ty ustoupila, ona když na tebe EQ combo, plus ona dostala buff i na to Včko, tak ona díky tomu je trošku silnější, a když dá full combo EQ, V, ty procneš pasivku, skrz ještě dáš, skrz runy získáváš navíc taky nějaký damage. Tak když to dáš na full combo třeba právě na Jennu nebo na Lulu, tak ona umře, že jo. Takže to je jakoby ta výhoda. A v low elo je to navíc výhoda, takže nikdo neumí dodžovat, takže. O, to je těž pravda. Jako v high elo se nehraje, co vím, ale v low elo vím, že a tam dá vždycky silná, to jako nemá vůbec cenu řešit, že by byla silnější nebo méně silnější, ona je silná pořád stejně. Niečo ako Blitz asi. Tak. Len nesmieš byť úplne brain dead, ako to hovoria, že skáka naskočíš tam sám do piatich, lebo potom to ani Leona neutankuje. Sa schválne podívam. Ona v bronzu měla win rate vždycky nad 50% a čím jde vejš, tím víc tak. To klesá pod 50%.
Tak keď už ľudia vedia hrať proti tomu. Pokud tak... vynechám platinu, kde se dostala do plusu, tak všude pod 50%. Ještě kouknu Korea, no tak tam je furt 50%, takže... Tam si to drží. 49%, 53%, no takže jako to není nic super. Mm-hmm. Ale zase nie je to ani nejaký odpad, takže za mňa dobré. Není to úplne zlý, ale ona akoby ten buff, ktorý ona dostala, nebyl tak zásadný ako to, jak sa zmienila botlinka, že jo? Mm-hmm. Protože tam víc oni sa taky objevili, nebo začali sa hrát šampioni, ako je třeba Jinx, ktorý scalujú práve ze supportu, ktorý dávajú peel Jenna Lulu, tak oni vlastne díky tomu, což sú support, což sú ADCčka, sa ktorýma ona má dobrou, akoby... konzistence herní, takže to je pro ně dobrý. OK, a ešte posledná vec, ktorú tu mám na úvod. Riot ma osral s misiami. Splnil som si misiu a nedostal som kľúč na otvorenie bedničky. Normálne mi naskočilo všetko, že splnili ste si misiu, všetko je krásne, hurá, tu máš kľúč a hovno. Oh. A už je tomu 3 dni, takže už ani podľa mňa mi to ani nepríde na účet. Skrátka, zbuglo to. Tak napíš na support, že? A môžem sa vysrať. Ako, kvôli klíču asi ná, no. Keby, že som kúpil skin, alebo čo vieš, alebo že dobijem si RPčka a neprídu mi, tak to by bolo iné, ale ako kvôli Hextech kľúču, aby som mi teraz písal. Keby som mal 12 rokov, bol bez peňazí a toto by bola moja jediná spôsob, ako si tú posranú bedničku otvoriť, tak by som im tam už poslal 3 tikety, ale keďže na to nie som odkázaný, tak našťastie nemusím. Rozumiem. Takže ono zas na druhú stranu. Proč jim ho darovat, že jo, ten klíč? Ty ho máš mít, je tvůj. A napsat jim tam dvě věty, hele, nepřišel mi klíč, naval mi ho, tak jako... Jako je to 5 minut práce, než se tam proklikáš, 2 minuty psaní a pak send. Dobre, jak na to nezapomněm. Během načítání lolka to můžeš odeslat. OK, že si to ty, tak to vyskúšam teda. Pojďme si... Dobre, máš pravdu, musím za seba bojovať. Musím sa postaviť za to, čo chcem v živote. Nesmiem nechať korporáciu za sebou mávať. Máš pravdu. Idem do toho. Veľkú kampaň. Založím Kickstarter kampaň. Aby som mohol letieť do Riotu a osobne Markovi Merilovi zaklepe na dvere. Daj mi môj kľúč, ty svinia. To je proti korporácii. Teď som našiel aplikáciu, ktorá sa jmenuje I'm Rich. A vlastně jediné, co to děláš, když na ní klikneš, tak se ti objeví logo Bitcointu, ne? Aha. A ta aplikace, teď je za 0 kč asi ve slevě, ale předtím stála třeba 30 korun nebo tak nějak. No takže, a to je jediné, co ona dělá, takže každý, kdo si to prostě koupil, tak to ukázalo tohle. Že jsem bohatý, hej? Aha, a podle toho stahování mělo asi 10 000 lidí, takže 10 000 krát 30 korun. Něco dáš v Google, tak řeknu třeba tomu chlapovi bylo 100 000. Tak to nie je zlé. To je dobrá částka. To vôbec nie je zlé, no. Tak, ale lepšie ako to je možno už len potom ťažiť tie bitcoiny cez mobil, ako minule niekto na internete dával návod, že ako na to. Že používam to na svojom sekundárnom telefóne, mám to len doma, na stolíku, v nabíjačke, ono si to tam ťaží. Okay, a nikdy nic nevyťaží, že? To už neviem, to už je vo hviezdach. Ale keď už spomíname hviezdy, jedna nová nám vychádza v hre League of Legends, takže mohli by sme sa možno trošku pozrieť na ju zbližšia, čo ty na to. You used to be cool. Dámy a páni, pokiaľ ste na našom Facebooku, a ty myslím vás 50 ľudí, ktorí tam ste, z čoho 7 je moja rodina a priatelia najbližší, ktorých som tam donútil prísť, tak videli by ste, že Riot zverejnil nové video na YouTube, kde predstavuje, alebo respektuje teaseuje nového šampióna, volá sa Pyke, a prezivku má Blood Harbor Ripper. A v podstate nevieme o ňom ešte nič konkrétne, ani čo to je, kde to je, ako to je, pokiaľ profík niečo nevydoluje z hlbín internetu, ale musím povedať, že som normálne ma to zaujalo. Normálne, že toto je po dlhom čase šampión, kde som zvedavý na to, že čo to bude zač. Neviem, či je to len tým, že je taký ako zase jeden z tých temných, ukrivdených oných chudákov, ale videl si to video, profík? Viděl jsem to video a mě to připomíná. Podle mě okolo toho takový ten hype, že to vypadá tak trošku jako trash, takže lidi si myslí, že to bude zase něco jako těžšího na zahrátí, což by mohlo být zajímavý, ale myslím, jakoby na Redditu skoro v každém příspěvku je, že to funguje, že to bude support, přičemž jako vůbec pochybuju, že to bude support. No nevím, protože, jinak čo je zajímavé, keď jsem hledal ten
som myslel najprv, že vyšiel k tomu článok, som nevidel, že to bol on video, tak stačí ti dať do Google Pike a prvých asi 5 alebo koľko príspevkov v Google je len League of Legends. Čo je zaujímavé, že úplne... Takže když si niekto bude chtít kúpiť hák, tak mu to najde tohle. Áno, čo je celkom zaujímavé, že vyjde nový trailer a do pár hodín je to jednotka na Google. A čo je ešte zaujímavé, samozrejme, Pike v angličtine znamená šťuka, alebo štika po česky, čiže už to dáva tak naznačovať, že to asi bude nejaký taký, aspoň podľa mňa, nejaký akčnejší hrdina, ktorý bude zabíjať. A takže na support mi to tiež veľmi nesedí. A... Veď teda, akoby, když bychom se dívali na ten harmonogram, že já se snažím jakoby zjistit, že poslední support, který vyšel, tak byl vlastně Rakan, vyšla jungle, top, mid, ADC, tak čistě teoreticky by měl víc support. Tak možno to bude nějaký support, ale nepasuje to k jeho menu a ani velmi k tej, k tomu videu. Keďže v podstatě sa bude chcieť pomstovať a vraždiť, tak no, support velmi nie je vrah. Aj keď trash vlastne zabíja ľudí, tak teoreticky by to mohlo byť, no. Tak ono, ako tam taky je, není zrovna ako nejhodnější ze všech, že? Hej, ale tak tam ten je skôr ako taký ten, to stelesnenie hriechu a diabla a pokušenia, neviem čoho, vie, že to je také trošku iné. A pôvodne mal by to planer, takže to len nejak tak nevydalo. Aha. Ale, to... no. No, tak ako Blitzcrank taky není zrovna nejhodnější, že jo? A se ještě dělám na nějaký další supporty, jako jo, jinak zbytek supportu jsou takový, jakože... Většinou, no. Jinak mi to přijde, že oni namíchali Urgota a dali tam ten hák, aby to vypadalo jako trash a tím vzniknul Pike. A trošku mu vykradli Nautilov príbeh a dali ho tomuto. Pretože keď som pozeral to video a hovoril, ako sa tam topil a ako ho tam nechali zomrieť a neviem čo, a rozmýšľal, že to už som niekde počul. To je Nautilus, no. To je jeho pôvodný príbeh, ale my ste ho prepracovali. Už, neprepracovali, ešte stále je to tak. Ale to je jeho pôvodný príbeh, ne? Úplne skoro stejný. No takto. Úplne pôvodný už trošku pozmenili, že v podstate Nautilus, predtým sa neviem kvôli čomu potápal a oni ho tam nechali. A teraz to len tak mierne pozmenili, že bol jediný, čo sa odvážili skúmať nejakú čiernu sračku v mori. Mm-hmm. A keď to začalo ťahať dole cez Nautila celú loď, tak ho odrezali a nechali ho tam zdochnúť. Akurát, že zakončené je to tak, že Nautilus sa prebral zrazu v mori a nepamätá si, kto bol, čo bol. Ale nejde v hore. To ide teda, kráčal po dne, až kým nevyšiel v Runtere niekde vonku. A Pike... V podstate sa očividne ho niekto asi nechal zomrieť. Mne príde trošičku ako Kalista, príbiehovie z Nautila. Áno, tohle. Presne. A tá vizualizácia, ja som si udelal celý ten jeho wallpaper, tak mne to príde spíš ako, že to je nejaká dýka, to bude nejaký assassin podľa mňa. No, tak keďže je to vrah. Nejaký bruiser, niečo ako Jack. Chcú, no, mňa napadol Fighter ako prvé. No. Že by to mal byť niečo ako Jarvan a takéto veci. Mm-hmm. Že nebude to assassin, na assassina nie je príliš taký, nevyzerá. Takže podľa mňa nový fighter, takže dámy a páni, tu ste to počuli ako prvý. A je tam taký nejaká ryba, že jo, takže... Tak, lebo v mori a je to zbytočné. Ja si nedělám iluze, že by myslel nejakú novú mechaniku. 100% bude moc procházet skrz zdi. To je teď oblíbený v Riotu, že? To je pravda. Jako máme tady Kaisu, Zoe, Kaina... Prerobenú Evelyn, čo vlastne tiež je cez stenu ultov v podstate. Jediný, kto tam nezapadá, je Orn, no, ale tak... Ale to bol trošku iný. A ten má zase tú ulti, no. Hej. Ale má kolíziu s terénom, má v podstate v kite, takže preto nemôže prechádzať. Hej. Takže za nás YOLOQ predpovedá fighter, ktorý chodí cez steny, hej? Tak. OK, takže tam by som to možno aj nechal. Uvidíme, čím nás Rito prekvapí v nasledujúcich dňoch. A tým pádom... To je asi všetko. Môžeme ísť Jen dodám, že už mám pocit, že sa z nej stane takový ten Kentra, ako je Yasuo, víš? Dřív to bola Vayne, pak Yasuo, nebo Vayne, ne, Lee Sin, Vayne, Yasuo. Teď by to mohlo zase šoupnúť na Pajka. Tak je hustej, že? No, hej, ale keď si zoberieš, ako rýchlo zomrel hype okolo Zoe, aj okolo Kaisi, tak okolo Zoe stačil jenom nerfnou, že jo? To je pravda, no. Ale zase mala také tie
kvázi nové mechaniky a také veci, čo iný, kto iný nemá, vieš, teleporty a takéto skákanie. Mm. A napriek tomu už teraz málo kto hrá, skoro nikto, minimálne nie v low elo, takže uvidíme, ako dopadne tento rybací okay. pán. No dobre, takže za nás všetko a poďme sa pozrieť teda na tie sľúbené pače. Dneska sme sa rozhodli tak spraviť taký trošku voľnejší diel, že v podstate to bude také polo polemizovanie a polo zhrnutie faktov a nejaké takéto profíkové predpovede PP o tom, že čo sa asi bude diať v najbližších týždňoch v hre League of Legends, pretože naozaj to, čo priniesol patch 8.9 a čo ohlásili pre patch 8.11 nás nemôže nechať chladným. Takže začneme pekne od začiatku. Patch 8.9 vo všeobecnosti priniesol menšiu zmenu mágov, boli tam zmena veľkosti toho mana poolu, ktorý šampióni majú a jeho pribúdanie, takisto sa zmenila regenerácia many a v predmetoch, ktoré mágovia vo väčšine používajú, znížili ten prísun many, ktorý tam bol, pretože skrátka Riotu vadilo, že viac menej midlaner, ak hral mága, stačilo mu kúpiť jeden item a v podstate bol zahojený, čo sa týkalo many a potom nemal problém spamovať kúzla, bol oveľa bezpečnejší, ako sa to Riotu páči. Mm-hmm. Tak, no, neviem, nevšimol som si zatiaľ na mide nejakú zmenu. Možno je to tým, že hrám v low elo, ale šampióni, ktorí doteraz nikdy nemali problém s manou, tak ju nemajú ani naďalej a tí, čo ju mali, tak ju majú naďalej, pretože sa vyspamujú z many hneď na začiatku hry a potom tam smutne stoja pod vežou a nechávajú si páliť farmu. Takže, neviem, ty budeš mať možno lepší pohľad k tomuto. Já zoufal hledám vyjádření Riotu, abych to mohl nějak jako to víc dát do toho, co oni tvrdili. A to jako celkovo, když se pozrieme na chtěli, svoje... Oni, ono je to jakoby ta první aktualizace, co jsem pochopil, teď co tu čtu, tak je to taková ta jedna z menších aktualizací, která má potom postupně měnit tempo hry, že se bude víc fightit v early a v midgame. A late game nebude tak důležitá, tak jak je to teď. Oni chtějí fakt přesunout všechny ela do mid a early game. Takže to je třeba výhoda pro Orianu a podobně u Vladimíra, jestli šampony, co těží z mid game. No, čo som zabudol povedať je, že oni vlastne nechcú urobiť túto sezónu to, čo robievali predtým, mm-hmm. že mid-season patch, kde na nás vyserú 30 kg zmien a potom sa v tom budeme všetci prehrábavať, že vlastne čo funguje, čo nie. Mm-hmm. A že teraz sa to rozhodli spraviť tak, že v rámci, že tuším každého druhého patchu, že to budú robiť že takú väčšiu zmenu, a postupne to celé dajú, až kým príde ten stred sezóny a tam už to všetko v podstate bude hotové. No, samozrejme, keď hovoríš, že idú presúvať všetko na early a mid game, tak prvé, čo mi napadne, je LCS peniaze. Alebo teda peniaze z LCS, z reklam a z predaja lístkov, pretože naozaj ľudí nebaví, keď sledujú LCS, či už v štúdiu alebo na Twitchi, ich nebaví pozerať, ako hráči farmia a ničia vardy. Chcú vidieť, ako sa tam iniciuje, ako sa tam robia skirmiše, junglery, ako sa stretávajú a podobne. Takže v podstate to je asi ten hlavný dôvod, prečo sa to všetko takto mení, peniaze. Mm-hmm. Ale vravím, no neviem, nevšimol som si aspoň tie zmeny, čo sa týka týchto mana predmetov, že by to nejak ovplyvnilo tých hráčov. No bohužiaľ nehrá mid lane, takže neviem povedať, ako sa to zmenilo. Takhle, ty změny byly na několik úrovní. První byla ta, že taková ta nejznámější je to, že to buffalo ty mid-game šampiony, že prostě oni můžou víc poukovat oproti tomu, co... Tak ty early šampioni měli výhodu v tom, že měli velký mana regen, plus měli z toho doranu, měli manu. Potadil nás tom nerfu, ty many už nemají tolik, takže se spíš ta jich síla přesouvá do mid-game. Druhá, ta silnější, nebo to, co můžeme víc vidět, je to pušování věží, že oni mají navýšený damage do věží. Mm-hmm. Ti mágové. To znamená, že vlastně ten mák do teďka prostě musel třeba jít ještě 4x, 5x hitnout věž a pak jít back, nebo musel jít někam na roam, aby byl užitečnější pro ten tým. Tady dnes to je jakoby buff pro mágy z hlediska toho, že mají lepší push na lane. Mm-hmm. A jsou... Je to konzistentnější hra od nich, než jakoby, jak to bylo do teďka. Kdy to bylo jenom o to 1v1, pod něco pofarmím a dám roam někam a uvidí se. A midová výška padne, až se mi tam přesune bodlane nebo někdo takovej. Protože když si vzpomeneš, to vlastně celou minulou sezónu,
ty midový věže padaly vždycky třeba až potom, co padla botovka, nebo potom, co padla topovka. No jasné. Teď konc midovka se stává, že padne klidně i první. Mm-hmm, to je pravda. Ono ještě vlastně pridali strašně veľa AP bodů různým predmetom. Tak, ano, víc, takže že ke všemu midaři můžou být teď víc aktivnější. Hej. V early, než byli do teďka, takže to je taky jako, že ten mid game, ta no mid game, jakoby hra no, na midu, začátek. byla no, hra na midu byla spíš o tom, že si v early farmil, poukoval a hotovo, že jo. Třeba můžeme to vidět Dopa, nebo Abdo, chcete-li, chodil hraje Twisted Fate a vlastně hrál ho tak, že na pátém levelu šel vždycky back. On prostě farmil, na pátém levelu šel back, aby měl na šestém levelu a žít na šestý level, aby měl full manu a mohl dát někam roam. Mm-hmm. Protože viděl, že prostě tu midovku tak jako tak nepušne. Přičemž Abdo byl známý tím, že naprosto furt pušoval, hraje hrozně agresivně. Tak když ani on prostě nejde pušovat, víš, tak jako... Asi je niečo zlé. Jasné. A tak pozerám, že oni v podstate fakt vylepšili len zo pár. Tak akože Fiendish Codex mu pridali 5 AP. Seekers Arms Guard zlacnil, aby si sa mohol lepšie brániť proti Zedom a takýmto oným sráčom na mide. A potom buffli v podstate už len také tie koncové predmety, ktoré aj tak kupuješ len ako druhé a tretie, pretože v podstate čo buffli? Twin Shadows, Spellbinder, Reali, Ludens Echo, to nikdy nekupuješ ako prvé itemy. Takže hej, asi je to fakt také ten mid game, vylepšenie do mid game. No a plus veľká vec je fakt, že ten bonus do veží. Čo zase beriem, pretože naozaj ono je to dosť veľký problém, keď v podstate len ADC a tvoj fighter, ak ho máš v nejakého v týme, môžu brať, alebo prípadne assassin môžu brať veže, a pokiaľ hráš support alebo full tank top lane, alebo prípadne mága, tak si sa mohol tak smutne pozerať na to, ako mu nerobí žiadnu damage do tej veže. A nemôžeš vlastne ani pushovať, tak. A potom ti to robí problémy s roamom. Za mňa je teda to jenom jedna z tých třeba z 5-6 zmien, ktorí sa budú týkať ohledne midgame, ako hry na midu, takhle. Mm-hmm. A mnohem väčší zmieny v tom patchi 8-9 byly ohledne epických príšer, což mi prišiel ako ty největší zmieny, že jo, hlavně ohledně Heralda, že začal být fakt použitelný, protože když vám ty třísknem do věže, tak věžka jde buď dolů, nebo jí spadne pryč se čtvrtě hápek. Mm-hmm. Teraz jsem ho v posledním ranku, kde jsem ho zobral a len tak zo srandy jsem ho pustil na top, ta věža mala skoro plné healthy a odišel jsem preč, lebo nikdo tam nebyl top laner, náš top laner si dal kill a išel back, tak já jsem tam len pustil Heralda a ešte som ani nestihol dobehnúť ďalšiemu kempu a už tá väža bola dole. A potom tam museli tam poslať potom ADCčko, aby zabilo Heralda, lebo ten chudák to planer tomu nerobil žiadny damage. Tak. Takže za mňa je hledisko Heralda je asi ako největší změna. A ešte samozrejme tam byl nerf na Barona, že ho dozvládne vzít sám Master G. Mm-hmm. Čo je zaujímavé. Tak ono, do solo queue to hlavně buff mi přijde, než jako vyloženě, že by to bylo něco zásadního třeba pro kompetitivní play, se nemyslím, ale myslím si, že to je velká změna do solo queue, kdy vlastně pokud jste jungler, tak se vám mnohem líp teď tahají hry, protože vy potřebujete už jenom jednoho člověka s mozkem a ne další 3-4, který vám pomůžou s tím baronem. Tak ono, včetně tak... pokud jste v džungli a hlídáte si ty příšery, ty epický monstra, jako je Herald, jako je drak a tak dál, tak se vám to teď mnohem víc vrátí, že jo? Ty jsi sice mohl vzít Heralda, ale prostě poslat ho samotného na lineu nebylo úplně nejúčinnější. Teď ho tam prostě jen vykástíš a jdeš pryč. A furt je to účinnější, než to bylo doteďka, takže to je jakoby takový nepřímý buff přímo pro junglery. Tady nás to, že za junglera se teď bude líp tahat hra. No je to v podstatě buff aj celkovo pre split push. Pretože už teraz je to reálny šiestý hráč v podstate v tvojom týme, ten Herald. Pretože môžem reálne to vidieť, robí také bordo do veže. Tak, ono to také dá aj vidieť na oblíbenosti tých junglerov, že sa zpátky se vrací Mastra. Môžem vidieť, že sa vrací zpátky do oblíbenosti. Tak, Xin Zhao, Kha'Zix, Lee Sin, taky jste ty hrozně agresivní picky, který jakoby po každý v jiný fázi, Lee Sin agresivní v early Master, je agresivní hodně v lateu, jo, ale jsou taky ty agresivnější peky, který se točí okolo silných gangů, že mají silný gangy. Ta bota top trojka, že jo, je tam teď konc Graves. Můžeme tam vidět Xin Zhao, Kayna, podobný. A oni mají v celku silný gangy. Mm-hmm.
Jasné, no. Ono, čo sa týka zmien ako na postavách, tak tam veľmi nebolo nič také extra. Nebylo, ale sú to, to oni, to máš ako, že sa proste posilujú šampióni, anebo sa nerfujú šampióni úplne iný, na ktorý, a pak to má vliv na úplne inú linku, třeba byl nerf na tanky supporty a vrátili se zpátky Jhena, Lulu a ADCčka se měnila celá meta, že se začala hrát Jinx. O, no teda, zabudol som spomenúť Dr. Mundo, ten buff na ultu, ktorý bol absolútne chorý, aj keď ja osobne, mne osobne sa s Mundom nedarilo v džungli, ale ako myslím si, keby som ja možno na linke. Ja som dneska Munda na topu, měl 1-5 a vyhráli sme, pretože on dostal 3 killy, úplne random 3 killy, proste jenom, že som ho štítoval, dal tam nejaký heal a tohle, a zbytek týmu to vykropil a on proste jen měl Včko, ten plošný damage. No. A on proste random získal 3 killy a najednou tam začal pobíhat a furt mi nemizeli hápko, oni u něho zničili na 0.25%, takže měl třeba 20%, jenom oběhnul jeden jakoby keř a měl zpátky třeba 50%, no. Takže ako... to bylo fakt, on se vrátil třikrát do teamfightu, já jsem ho vůbec neštítil, já jsem fakt štítil na své ADCčko, který byl fakt dobrý, a on vždycky jenom utek a pak se tam vrátil a potankoval zase něco, že to bylo fakt. Ono potankoval snad 50 tisíc damage, jako 1-5 Mundo, ty vole, to je jako, pak a končil se skorem 7-5, jako, a neměl ani asisty, on vůbec nebyl užitečný, ale on prostě, on jenom pobíhal za jejich ADCčkem, takže to střílel furt do něj, že jo. Hej, tak ono, keď máš 100% Helldragon, ako, ja keď som to hral, Abraham, ja som hral džunglu, takže nemal som také dobrú farmu, ani také itemy, ako by som mohol mať, keby som to hral na linke a vedel farmiť a jedno s druhým, ale keď som si kúpil Varmok, za pol ultu mne to pridávalo okolo 50 HP za sekundu, alebo nejak tak chorá vec, akože to sa nedá. To tomu nič robiť. Takže to bolo celkom vtipné. No a samozrejme buff na tvojho obľúbeného Iverna. To je, ja sa k tomu nebudu vyjadřovať. To som si ešte nemohol odpustiť. Tak ako ono, víš co, to kvečko tady trefí úplne každej retard a Ivern není vôbec tiežký šampión. Což ako... A... Ty nemusíš ani pořádně umět macro games a z té se s ním dostaneš úplně tak Aurelion Sol minulou sezonu a i teď konstulence tu sezonu jen ho tolik lidi nehrál, protože ten je tak free elo a minulou sezonu, že jo, spousta lidí se s ním nedostala do Master Tieru, i když předtím 3 sezony trčeli v Goldu, jo, tak asi tak. Takže... A Ivern funguje hodně podobným způsobem, stejně podobným způsobem funguje Jhena, že jo, znám lidi, kteří absolutně nečumí na minimapu a s Jhenou se pokaždý dostanou do Diamondu, víš co, to jsou prostě... To jsem chtěl právě povedat, že či by si teda... Iverna prirovnal, že to je taká Jhena v džungli. To, čo pre supporty je Jhena, tak to je Ivern pre džungli. Ivern je těžší, protože musíš gankovať a tak. Dávat tak a musíš ganknout správně, anebo aspoň musíš vidět, kam jít na gank, že aspoň jako něco musíš umět. Jo, za Jhenu dáš Ečko prostě. Dneska se s ní hrál Ranked, fakt easy win. OK, ti gratulujem. Takže toľko 8-9, no a čo teda, čiže v podstate, hej, to bol prvý krok, zmena mágov, aby boli menej bezpečný early game a silnejší v teamfightoch. Tak, a posilnení epických příšer, což třeba Iverna tady dnes to podle mě nepřímo buffalo, protože Ivern je hodně zaměřený na braní a na teamfightění okolo Barona a tady z těch příšer. Nebo je to jeho jedna ze silných stránek, nemusí se na to zaměřovat, ale prostě za Iverna máš výhodu, když děláš teamfighty, že jo, protože i témy, co se berou na Iverna, že jo, support. Mm-hmm. Takže pro Iverna je to třeba taky další buff, nebo je to jeden z těch junglerů, pro který je to buff. Jasné. Otázku je samozřejmě, že oni než se začnou hrát Iverna, jo. Jestli chcete hrát, tak hrajte Iverna. Jestli chcete hrát jungly a chcete se někam dostat, tak hrajte Iverna, je to tam teď silný pick. A je to úplně to samé jako s Ardentem. Řeknu to a za 3 měsíce to bude hrát každý. Já jsem si vzpomenul na moje video, keď si hovoril, ako je ona, jak se volá ta s tím vlkom, ta ovca, Kindred. Ale ona přeci byla celý jeden patch, potom měla Windrate nějakých 60% a jenom ty jediný si s ním měla Windrate 20, tak jako to je pak tím nechyba jinde, vole. Som mal 3 hry, 3 prehry a to som sa na to vysral. No, ale to je príbeh na iný deň. Ono, ako víš co, ono, tenhle ten patch byl taký hrozně zvláštní, protože ja, když sa si otevřeš si patch notes a vždycky sa tam najdeš něco, co je super a něco, co je blbý, vždycky v každém. No a pak tu máš třeba takovýho Kennena, u kterého prostě si řekneš WTF. To som nepochopil, no. To je jako, to je úplně, to,
já jako ti přijde, že ho chtějí asi, aby se hrál na ADC, nebo nevím, já jsem hrál na ADC a bylo to docela fajn, bylo to vtipný, takže v okamžiku, kdy získáš jakoby 3-4 itemy, tak je to fakt hrozně zábavný to hrát. Přišlo mi to taky jako úplně, tato koukáč a říkáš si, what the fuck, no. Takový ten patch mi přišel takový trošku jako what the fuck, to samý jako Lux, jo. Hej, no. Asi na tie Lux supporty trošku to chceli buffnúť, no. Ale každopádne... To je práve to divný, že oni nebuffujú a nenerfujú podľa low ela, oni nerfujú a buffujú podľa Korea solo queue a LCS. Mm-hmm. No, takto, oni a Challenger, buffujú, takhle. Tak ako si povedal, a plus ešte potom vždycky tak náhodne si potiahnú, že z jedného klobúka, kde majú všetky mená všetkých šampiónov, tak si vyťahnú nejakého šampióna a z druhého klobúka vyžerbujú, že buff alebo nerf a čo im vyjde, tak to dajú, to spravia. Vieš, že z jedného klobúka vyťahne čo že Rammus a z druhého vyťahne buff Q, tak Rammusovi buffneme Q. No jen tak mimochodem takový Rammus, jo. Když sa podíváme zpátky třeba na 3-5 zpátky na různý buffy itemu a tak dál a na ty, ktorí sa přidávali, ktorí sa odebírali, tak Rammus s tým Včkem. Ja si myslím, že v solo queue by mohl byť hodně silný. Len ho nikto nehrá. To je věc druhá, ale když já se schválně ještě podívám na jeho statistiky, jestli mám nějaký, se najdu. Rammus. Tak zkus nájsť. No ono v podstate, toto boli teda zmeny v 8.9. 8.10 bude v podstate len taký ten dorovnávací patch. Hele jo, jo. Niečo... Jenom rychlovka mal... Rammusovi se zvyšuje, ale jako hodně. Se mu zvyšuje křivka winrateu. Ok, takže... Pickrate je furt nízký, okolo 3%, ale winrate na to, jak byl hrozně nízko, má ke 47% winrateu, a teď je na 51%, což je jako fakt jump. To je slušné. Otázka je, jakou runu bych na něj bral, no. Jestli bych na něj šel... Jestli bych na něj nešel Predátora. No, to by se asi aj zišlo. Tam až to mohlo být vtipný. S Kvéčkem. To ti ešte posilní Iony, no. S Ghostem a nazdar. S tým Unsealed Spellbookom, aby si mohol meniť Ghosta za Flash a podobne. Takže tak. OK, takže toľko 8.9. Ako som vravel, 8.10 bude len dorovnávací patch, aby opravili to, čo prebuffovali a prípadne ešte trošku doťukli to, čo nebuffli dostatočne. No a potom tu máme článok o tom, čo vlastne sa chystá v patchi 8.11, aby sme sa na to mohli psychicky pripraviť. A ono je to také vtipné, pretože ja som si čítal ten článok, čo ešte pred tým, ako sa nám ukážu tie zmeny, a že chceli by posilniť ADCčka, že aby to teda nebolo také, že len vlastne čaká na tie prvé 3-4 itemy, aby konečne začal robiť damage, a že by teda chceli s tým niečo spraviť. Ale potom, ako som začal pozerať, že aké runy a itemy sa menili, tak prvé, čo mi napadlo, bola jungla, Kane, Xin Zhao, Jax a takéto veci. Takhle, oni, já si jsem to dobře pochopil, tak to je taky další změna, že oni chtějí převíst tu hru do early a mid game a jim sere to, že prostě v lejtu to ADCčku dělá hrozný bordel, že jo. Na druhou stranu, oni chtějí udělat to, nebo to tady někde psali v jednom z těch jejich článků, že jim třeba vadí, že v lejtu je prostě hyperposilující tahom a že tam všechny střílí, což na druhou stranu není úplná pravda, jo, protože jako ADCčku těžko něco udělat třeba proti Jaxovi. Mhm, albo Mastrovi. Tak, no, to jako proti úplně... Assassinovi, jinak povedané. Tak, a tak nebo Jax, Mundo a tyhle, že jo, to máš hrozný problémy, pokud to nezahraješ fakt dobře. No vlastně Garen může být problém, nafiděný, Nasus může být problém. Albo i teď konc, a vem si, ano, a vem si, jak jsou silný, že jo, třeba taková Tristana, Twitch a tohle, takže úplně, nejsem si úplně jistý, že to bude fungovat. A plus tam ešte bude. ako vždy tank itemy sú lacnejšie ako damage itemy. Ale ono celkovo fakt, že keď sa pozrieš, že čo tu napríklad tá nová runa, ten nový keystone, že Hail of Blades, že prvé tri základné útoky proti šampiónom, keď si v kombate, ti dajú bonusovú attack speed a môže to ešte prekonať ten 2,5 maximálny attack speed za sekundu. Čiže to presne Xin Zhao. Prolušná, že skáka taký tí, čo prokujú všetko Garen. 3. Garen, to samý. Any. Garen to prokne cez 3 ataky? Aha, Ečko. Ja vlastne to je attack reset. No ja som všetko, čo má auto attack reset. A nebo Kvečko. Ano, Jax, Kvečko na Garenovi, že? Auto attack, Kvečko, auto attack. Boom.
Aha. Tady mne to přijde jak Thunderlord. Ona je to trošku jak Thunderlord. Hej, akurát, že pre ADčka. Pretože... No hej, no je to ono. No. A ono zmeny na IEčku, čo tam plánujú, tak sú celkom zaujímavé. Trochu som to nepochopil, lebo sa mi nechcel nad tým rozmýšľať. Že vlastne zrušili tam to... Už to nebude dávať 250% crit damage. A ty tam máš ešte... Ale že časť z toho crit... Strike bude prevedená na true damage. Já bych jako vzal ten první pohled, na to bude celá aktualizace 8.11, jo? Tam se no. To bude všechno dělat. Tak vlastně řík bych vzal teda ty runy, něco tam bude, bude tam v češtině je to smršť mečů, nevím jak je to v angličtině. No to je to Hail of Blades. Tak, tam máš, že ty první tři základní útoky získají bonusovou rychlost útoku, takže Garen, Lucian, myslím, bude z toho no, takto, Garen, pretože toto bude v tom červenom, v tom Domination strome. Uh-huh. Využívaš Garen na Domination? No jasně, můžeš hrát na Domination Garena, ty můžeš hrát cokoliv na Domination, že jo. Takže myslím si, že tam třeba Jax to samý. Jax určitě. Lucian, Miss Fortuna, Draven. No, nie som, no Kane asi nie, pretože to je na tie základné útoky a Kane skôr by som povedal, že je taký caster. Že on tam ide cez to Q-čko a E-čko. Takže neviem. A vlastne ešte tam... Je to, takhle, je to runa, ktorou použiješ na nieco, co dáva no, nejaký reset. Niečo, čo má reset autoataku. Tak. Čiže teoreticky aj Mundo by to mohol mať. Ja si myslím, že Lucian je úplne ideálny ADCčko, když sa bude nabaviť v rámci ADCček, komu tady nastal pomôže sa vrátiť zpátky do hry. No, áno. Tak pasivka. No však kvôli pasivke. Autoatak, Q-čko, pasivka. Jo. Ty budeš mít hrozný akoby damage. Mhm. Ale neviem kto iný, pretože neviem kto má ešte autoatak reset na ADC-čkách, pretože veľa ich to nemajú. Kto vie, ako sa rátajú Sivirine, keď zapne dvojité V-čko? Alebo ten H-čku, už si nepamätám. V-čko to je. V-čko. Či sa aj to ráta ako osobitné útoky? Každý ten odrazený, keďže tá odrazená strela. Ne, to je jeden útok, že vždycky máš jeden útok, ktorý sa pak dál rozmnožuje. A ty pri tom V-čku získáš hrozný attack speed, že jo, takže... Takže tie tri aj tak dáš. Mhm. Tak neosobiť od veci. A samozrejme na Blitzkranka. Q autoattack, E autoattack a ideš. No on je trajší, že jo, má taky. No, ale to jsou taky ty, který nevím, jestli se na to budou hrát. Pak tam máme hebité nohy, což v angličtině je... Fleet footwork. Tak, a tak ty vlastně dostanou nerf, protože teď jsou hodně silný, to si přiznejme. To je jedno z nejsilnějších rundí, ze který právě třeba těží určitý ADCčka. Mm-hmm. Což vlastně znamená skoro všechny ADCčka, co se teď hrajou. Se podívám. No, ale ono je to vlastně taký nerv do celé hry, čo sa toho healu týka, lebo že rovnaký bude len na level 1 a 18 a menej pomedzi. Takže v podstate bude to... No, je to nerv na level 2 až 17 v podstate. Tak je to nerv třeba na Jinx, že jo? Mhm. No, tak tá s tým bola úplne chorá. A na Sivir taky. Ty s tým hrajú, ešte sa podívam na Kaisu, jestli s tým hrajú, to s tým bude asi taky hrát. Ne, ta hra je prezda a tak. No, bo to je na 3. Ale taky to hraje se na ní Fleet Football. Oni jsou, je to prostě dobrá runa, taková univerzální. Když nevíš, co hrát na ADCčko, tak se máš to nás ty rychlý nohy a nazdar. No jasné, to ti dá všetko, čo potrebuješ. Sustain tak. Early, tiež aby si mohl zdrhnúť pred genkom, alebo čo, takže hej. Je to taká takže runa. Takže takový určitý nerv do ADCček, který se teď hrajou. No a pak zase přichází předměty, které se budou měnit, takže Edge. Náš ostří nekonečná v češtině, v angličtině to je Infinita. Tak ta se mění, protože už nebude dávat crit chance, což je právě jedna z věcí, kterou oni chtějí měnit, protože jim vadilo, že v early to bylo na botu o tom, kdo dá dřív crit. Mm-hmm. Což jako chápu, že občas to fakt jako dokázalo změnit ten trade, ale nevím, no, jako PSN souhlasím. Ono celkovo mnoho ADC už v podstate od začiatku LOLka nadáva na to, že ADCčka väčšinou sú len o tom, či mi to krytne v tom teamfighte, alebo nie. Aj teba si pamätám, si hral Jinx a častokrát je, že kurva, jemu to krytlo a mne nie, prehral som, do piči. Ako fakt to naserie vtedy, keď v podstate máš ten istý, alebo že
bídeš sa s nejakým rengárom a aj by si ho zabil, keby ti to krytlo. Takže, no, jasne, hej, ako, no je to takéto RNG, čo akože, no, bohužiaľ asi ho nemôžu odstrániť úplne. Problém je, že oni, když jakoby ten kryt dají preč, OK, tak ať ho dají preč, mne to nevadí. Ale pak ty to musíš vynahradiť tým ADčkovým damagem, že? No, a tam sa to bude ťažko robiť. A přesně, protože ten item Infinite můžeš použít klidně na Garena, můžeš ji použít na Jaxe, můžeš ji použít na Mastera. Vlastně na všechno, co používá AD, můžeš vždycky postavit Infinite, můžeš na to postavit Essence Reavera a další. Jo, takže. Ale hlavně ono, na crit chance se dá velmi dobře vyhovorit, víš, že... Hmm. Lebo niekto môže prísť a povedať, to IEčko je strašne silné, 250% kryt, to je úplne chore, hej, ale ty môžeš povedať, no, ale tebe to nemusí krytnúť, čiže teoreticky, ak ti to ani raz za ten teamfight nekrytne, tak si za takéto ťažké peniaze kúpil takýto v podstate zlý predmet, vieš. Takže keby nenavíc to odstránili, tak by nemali výhovorku a museli by fakt všetko úplne matematicky presne nalinkovať. Tak oni navíc, oni ešte hodlajú, že ho zdražiť horlivosť v češtine, to je zíl. Takže teda v angličtině to je zíno, čiže to je horlivost. A oni to hodlají zdražit, aby právě jakoby v early ty arecička neměli ten crit. Což ale potom, ty si budeš teda kupovat, když bych se držel toho, co se teď staví, on se to bude stát určitě. Ty si koupíš Infinitu, která ti dává zdvojnásobí šanci na kritický zásah, až budeš mít crit 0%. Tak proč bys si to měl stavět jako první, že jo? A nebo stejně budeš těžit z druhého itemu. Když postavíš první Infinitu, tak stejně druhý item musíš postavit na crit. Takže tak ako tak si nic zmieniť nebude. No nie, a navyše ono, táto Infinita po novom bude v podstate dávať anebo, true damage. Tak, anebo se vrátime, ano, ale jenom když ti to krytne. No, ale... Takže tím oni Infinitu a vlastne třeba, možná si myslím, Hurricane, nejaký Static, Rapid Fire, oni to odsouvají na druhou, nebo třetí, čtvrtý item. S tím, že první itemy se budou brát Ruined King, který je lacinej, po případě ten nový item toho Ostří bouře, kterýmu se ještě dostanem. Takže jako mě to nedává úplně smysl, tohle ta změna. No ale počkej, teda si tak pozerám, že vlastně ta nová pasivka, ta Razor Sharp, že zdvojnásobí tvoju kritiku. Oh, víš, co se bude hrát? Víš, co se bude stát první Essence Reaver? No, po těch buff zmenách, hej. To je buff, on je OP Essence Reaver teďkonc, že jo. Takže první, co postavíš, je Essence Reaver. A pak pojedeš statika nebo něco se zílem a pak postavíš Infinitu a máš damage. No inak počúvaj, keď tak pozerám na nový Essence Reaver, bude dávať attack damage, cooldown reduction a manu. A na základných útokov ti bude v podstate vracať manu chýbajúcu. Nezačnú to kupovať magovia na midlane kvôli CDR mane a namiesto oného. Aby si tie nerfy nejak doladili. No myslím si, že Essence Reaver bude top na Talona. Alebo sa zase vráti Ezreal na mid a začne toto kupovať ako prvý item. Je to možný Cassiopeia. Prípadne Cassadin by to mohol zobrať. Mm-hmm. Jako Essence Reaver je teď hodne OP, ale myslím si, že akože na ADCčkách. Jako, takhle. Miss Fortune bude po tomhle, co tady vidím, bude nejvíc OP ze všech, protože ona má reset autoataku, takže nová runa jí prospěje. Pak jí prospěje Essence Reaver, který se už teď na ní staví. Určitě. Abyste pochopili, na Essence Reaver bude navýšený poškození, zkrácí přebíjecích dob to bude dávat a bude to dávat víc many. A bude to mít pasivní útok, že základní útoky vrací část chybějící many. Takže šampioni, který těží z toho, že používají manu. Zase Lucian, Miss Fortune, Ezreal. A pasivní efekt bude, že po sestání ultimátky ti tvůj následující základní útok přidá na středně dlouhou dobu bonus k rychlosti útoku. Takže ty použiješ ultinu, zmášneš R-ko a ta ultina se bude ještě rychleji, když tam budou střílet ty vlny. Tvoja, jako Miss Fortune ulta, závisí na attack speed? Já nevím, myslím, že jo. Mně se dal, že ne. Už ne? Kdysi dávno. To nikdy nebylo tak. Ne? Myslím, že kdysi dávno jsem je viděl jenom hrát jako. Neviem, mne sa dalo, že to je vždy to isté. Tak kouknem, Miss Fortune, vidíte. Kým to nájdeš, tak ja už len dopoviem, čo som ešte chcel k tomu Infinity Edge, že ono to zdvojnásobí tvoju crit strike chance, čiže šancu na kritický útok, čiže v podstate po novom ti bude stačiť na critic strike kúpiť len, čo ja viem, dva predmety, po 25%, budeš mať 50% a potom dokúpiš tomu Infinity a budeš mať 100% crit chance.
ak to tak bude fungovať, ak som to správne pochopil. Ja sa vždy som ďalej neposúval, pretože snažím preložiť to dnes do pomocí translateu. Miss Fortune jakoby channelo, jakoby vysílá po dobu 3 sekund několik vln. No. A kolik těch vln? To tady nikde není napsaný. No, niekoľko. To je Riot. A, to se to stekuje. 12, 14 nebo 16 vln podle R-ka. Mm-hmm. OK, v tom případě to je jedno, takže zmáhneš R-ko, ale pak se je můžeš střílet strašně rychle. Dejme tomu, že 3 vteřiny kástíš ultinu a pak si zdáváš ještě větší damage pomocí MK a tak dále, takže... A rychlejší, no. Já si myslím, že Miss Fortune teď konc bude free elo. Ona už je teď, že jo, když si jako zahraješ správně, třeba na nějakou určitou runu a tak dále. Tak třeba na Dark Harvest, že si zahraješ Miss Fortune, takovej shit, ty vole. A ona bude ještě víc OP teď konc, takže whatever. Jasne. No a potom sa tu ešte chystajú také menšie veci, že zvlastne... Ešte to bude to nový, ten nový, tam sme ešte neprobrali. Ten, á, jasné. Ostří bouře, že to bude nejaké Edge Storm, nebo co takovýho. Storm Razor. Aha, okej. Okay. Útoční poškození, rýchlosť útoku, no. Takže to je nieco podobného ako Ruined King. A ešte pokud delší dobu neútočíš, tvoj další základní útok spôsobí kritický zásah. Pokud způsobíš kritický zásah, získáš krátkodobý bonus k rychlosti útoku a pohybu, to je na Twitche tohle. A Tryndamere. Mhm. Jo, jo, tady je Garen a Jax. A Xinzao. Zase... Illaoi. Ono, ako som vravel, oni chcú zmeniť ADC, ale zase z toho najviac budú ťažiť Bruisery, či tí fightery, a prípadne nejakí tanci, čo sa stavajú tak trochu aj na damage. Umiem si predstaviť, že Claire bude ťažiť z tých itemov. To bude peklo. Kled bude hnusný. Jarvan už teraz sa vracia, to toho ešte posilní. Takže Force sa vrací z iných dôvodov, ale tady dnes to bude brutál. No vrajím, že to len posilní. Tady dnes to bude na nej brutálny, no. No a pak sú tam, jak říkáš, už jen ty menší itemy. A čepel padlého krála, tady Ruined King bude fakt lacinejší. Ja si myslím, že zase možná uvidíme sníky Twitche. Že proste Ruined, Yumina, čepel. A vykropiť to co nejrychlejc. Lebo aj zase, aj Maw of Malmortius bude v podstate, bude mať väčší damage, väčší magic resist. Takže zase buff pre v podstate asasinov, fighterov, ľudia, ktorí potrebujú sa brániť pred oným. Lebo, ako, dobre, dá sa to kúpiť aj na ADC, nehovorím, že nie, ale nevidel som ešte ADC, ktoré by to kupovalo. Takže... Ešte. Myslíš jako Maltoria, to je Malmor. Malmortius. On se kupuje vždycky z něj ten, já přemýšlím, jak se jmenuje ten první. Hexdrinker? Tak, to se kupuje. No a tak časom ho aj tak dostavíš. No to, ale postavíš jako první Hexdrinker, to jsem viděl, občas se to hraje. A jako celý postavit ho asi ne, no. Já si myslím, že on je taky o to, že všechny HDCčko budou mít minus 4 základního poškození, jo. To je taky jako druhá věc. Ono jako už teďkon kolikrát hraješ na botu proti enemy midu a enemy jungle, že jo. No, permanentne. Ale zase bude mať lepší ten attack damage growth. Ja si myslím, že tady to celý sa potom promítne ešte do mety supportu. Že možná sa začnú zase vracet hrozně nejaký ty šampióny, co sú o tom, že získáš early dominanci, takže Thresh, Leona. Po prípade nieco, co ti dlouho drží pri živote, ale to som to ne, to dám spíš Thresh, Leona, Karma. Niečo agresívne. Agresivní piky a s tím, že ještě budou moc roamovat, protože ty už se nevyplatí se ti hrát jakoby late game šampion, jako je Tristana, Twitch. Tak to potom aj Draven by se mohl vrátit teoreticky. Já si myslím, že když vím tady ty změny, tak asi nejlepší bude Miss Fortune, Lucian a Draven. To budou 3 top piky. Ok, no a tak celkovo... Je to o tom, jenom abych jako řekl proč, protože Miss Fortune těží z Essence Reaveru, Lucian těží z Essence Reaveru, Draven by z něj mohl těžit a ještě Ezreal, ten by tam taky mohl být. Otázka je, jak Ezreal, protože on musí stavět kapku, že jo, takže já nevím, jak s damagem bude scalovat, takže to vám řeknu, ale Miss Fortune a plus ještě musíš se napočítat hlavně změny run, že jo, protože ty to nejvíc ovlivní. A jestli se teď hrajou na hebitý nohy, kde co, tak... No a čo Sivir, která těží z Essence Reaveru a
podstatě by se jim mohl zjistit aj ty Sever těží taky, Sever taky těží hodně ze svého šildu, že jo? A ona se hodí teď do teamfightění. Ona je takovej ten, Sever je ten šem, který když se dostane na tři itemy, tak má damage. Ona těží hodně skrytu přes Včko, poukováním na Qčko je agresivní na lane, ale není to šampion, který si myslím, že bude těžit z toho, že mu vemou kryt a že mu vemou půlku itemu, protože všechny itemy, co tu vidí, že se mění, že se zmenšuje AD a tak dále, tak ty se na ní staví, že jo. Tak Essence River se buffuje. Dobře, ale item. Ano, ale tak ty na ní buď postavíš první Essence River, nebo na ní stavíš kryt, že jo. Záleží na situaci. Právě. A ten kryt jde do prdele. Ona hodně těžila právě z toho Včka, protože každá ta čepel, jak se roz, tak krituje. No jasně, když ti krytně prvá, tak krytnou aj všetky, čo se odrazí. Tak. A teď si vím, že ono to nebude, že jo. Takže tak celkovo, keď sa na to pozrie, ako aký máš z toho pocit, akože bude to OK, bude to zase niečo prehnané, že máme sa tešiť na nejaký ten divoký západ, čo potom zase budú narýchlo odfixovať. Spíš bude zase divoký západ a bude to úplne na hovno. Takže máme sa na čo tešiť, hej? Takže jako uvidíme, ale myslím si, že tam spíš půjde o to, jestli ty itemy se budou zneužívat i na jiný linky, jakože budou. No to ti garantuji. Já si úplně umím představit, že Yasuo se teď nepůjde na crit a půjde se na on-hit damage. A on z toho bude strašně těžit, úplně nechutně. Protože hlavně z toho ostří bouře, ten Stormraiser. Takže jako z toho, to je úplně, kdyby to bylo pro něj dělaný, že pokud delší dobu neutočíš, tvůj delší základní útok způsobí kritický zásah. Takže on k tobě přiběhne z báze, dá ti facku, pak tam proskáče skrz to Ečko, mezi tím si nabije shield, dá ti druhou facku s dalším krytem, takže dostaneš dvakrát kryt za sebou a pak do tebe začne sekat, že bude mít rychlost útoku. No ono, ak si šineš obrázok k tomu Stormraiseru, tak je to katana. A to pozadě vyzerá jako taký výchor, takže no jasně. žmurk, Rito. No, umím si představit, že on tady to. A ještě samozřejmě Last Whisper, to je opět ten největší shit, který udělali, protože poskytuje výrazný bonus k celkové průraznosti brněním. Nepřátelům ale odstraní, že nepřátel, který mají více maximální zdraví než ty, nezpůsobíš vyšší poškození, což je první věc. A druhá je, že už tam nebude Lord Dominic, úplně vlastně končí, že jo, což bylo v ní. Ty si dával větší damage podle toho, kolik ten zmrt měl HP. Takže to super je fuga, když se někdo feednu, třeba nějaký, třeba Jax a tohle z toho, tak ty si mu furt dával větší damage. Teď nebude, že jo. Tak oni a teď ten Avon, on teď pojede prostě jen hápka, on nepotřebuje vůbec. No, vůbec teoreticky by ti malo pomoct. Teoreticky by ti malo pomoct to, že vlastně samo budeš lepšie prehrízať cez ten armor, ktorý má. Takže teoreticky by to malo akože nahradiť to, že vlastne dáš aj tak väčší damage, ten základný, tým pádom nepotrebuješ dávať ten bonusový damage za to, že on má viacej healthov, ale hej, tiež to znie ako nedokončený nápad. Protože, dobrý, tak třeba tá Jax sa stejne nejede armor, ale okej, nebo ako nejezdí sa primárne. A tak dobře, vemme, že třeba vemu Shenna, ktorýho sa třeba armor i stavil, tak místo toho teď postavím Varmok, místo něčeho, co má armor, třeba Tornail, když takhle vemu. A bude to pro mě bonusový, že on mi nebude dávat takový damage, jo. Mm-hmm. Protože stejně by se mi tím armorem prokousal, takže to je šma. Ale ty hápka mi budou, víš co, teď fakt oni, jakoby tam jarná jednotka, teď může být fakt ten armor, ty hápka. Ale zase na druhé straně, čím méně armor máš, o to ľahšie se neprehryzne a o to větší damage ti způsobí. Takže aj tak nějaký ten armor budeš potřebovat. To budeš mít vždycky, ale nepojedeš už na 60-70% redukci, ale pojedeš na nějakých 40-50% a zbytek doplníš hápkama. To už ale na excelovou tabulku, tohle z toho, co ti vyjde líp. Ne, takže počkáme na našich korejských analytikov, kým nám to spravia za nás, hej? Počkáme na prvních 5-6 zápasů v LCK a budeme vidět, co máme hrát a co ne. Jasné. Takže vo všeobecnosti za teba ako dobré zmeny, alebo nie? Alebo radšej trvá hrať ranked i teraz? Za mě je takhle. Za mě je problém ADCček, je částečně problém supportu, který oni teď pobuffovali a jsou silný, jenže pobuffovali takový ty supporty, který jakoby, na který nepotřebuješ nic umět, jo, což je ten problém. A protože supporti jsou silný, tak jsou silný i ADCčka. Oni
Hraje se hypercarry kvůli tomu, že Jenna tě udrží strašně dlouho při životě a je úplně jedno, jestli ten support, který s tebou hraje, je dobrý nebo špatný, protože ten shield za Jennu dá každý, nebo ten shield za Lou, nebo tu ultinu. To je úplně jedno. A ty, když jsi dobrý ADCčko, jak si to potáš, nebo naopak, když jsi dobrý support, potáš klidně už špatný ADCčko, protože klikat pravým tlačítkem a u toho zmášnou Qčko nebo Ečko, umí taky každý. Jo. To je ten problém botlinky teď momentálně v tom, že oni prostě nesmyslně pobuffovali, nesmyslně ponerfovali některé věci a dostali jsme se do toho, zase oni to řeší, takže prostě předělají celý ADCčka, takže nebudou funkční. A nebo budou funkční, ale s tím, že všechny ty itemy se budou nechutně používat na ostatních šampionech. Okay. Takže za mě to není úplně jako špatný nápad předělávat ADCčka, ale je, nebo ten, že se chtějí zbavit krytu, to není špatný. S tím jako já souhlasím, ok, nechtějí mít RNG ve hře. Na druhou stranu přijde mi úplně nesmyslný řešit to tím, že zdražím věci s krytem. To je jako... Postavíš kusu, čistě teoreticky můžeš postavit první item k tou kusu, že? Já nevím, jak je to v angličtině. To, co ti dává goldy. Když něco hituješ, tak ti to dá gold. Když zabiješ minion... Cool, tohle z toho. Jasné, ten štartovací predmet, že když zabiješ 100 minionů, dostaneš peníze. A pak záleží, ano, a záleží na tom, jak oni zdraží kryt, jo. A když kryt zdraží třeba jenom o 100 goldů, nebo něco takového, tak se furt vyplatí hrát hypercarry, jo. Jasné. A to už jsou taky ty teorie, to už je fakt, to už záleží na tom, jak budou stát ty ceny těch itemů. Hej, to už jsou věci, které budeme moct řešit, keď ten patch bude live na serveroch. Takže za teba dobrý nápad, len obáváš sa, hej, že čo z toho zase raz bude. Bojím sa toho, co oni z toho udiaľ, no. No, asi tak. Plus ty ani ešte budú odstrániť, niektorý item ich chtiejú odstrániť, takže... Čo tu nepíšu zatiaľ, takže to nevieme. Niečo tu kápy chtiejú odstrániť. Ja aj no Cloak of Agility, hej, pretože to bolo v podstate čisto len pridávalo 15% kryt. Oni ho pridávali, no oni hlavne, no, tak. No, takže... to bol item, ktorý pridávali kvôli péčemu inému a už bol k ničemu. No, asi tak. Aj tak ho nikto nikdy nekupoval, okrem hráčov pod level 30, takže asi tak. No, za tak mňa... on se vyplatil koupit, když si potřeboval jít jakoby na kry, že si hrál třeba Sivir, tak se ti vyplatil. A jinak se ti vždycky víc vyplatil koupit dvě dejčerky než no, však jasné. Ale za mňa osobně například z pohledu Lovelo junglera, já se velmi těším, protože v podstatě fakt, čo jsem pozeral, tak to všetko na mňa kričí, že Xin Zhao, Jax, čo sú v podstate tie šmejdy, čo hrávam v Warwick, takže kľudne. Ja som spokojný, ja sa teším. OK. V podstate, že ešte menej skillu budem potrebovať na to, aby sme vyhrali hru, takže za mňa dobrý šéfe. Dobre, myslím si, že asi to máme vo vrecku, túto epizódu, pretože asi sme už spomenuli fakt všetky tie dôležité veci a už by sme sa to len opakovali, takže pán kolega, nejakú profesionálnu radu na záver, ktorú by si ľudia mohli zobrať do budúceho týždňa do hry League of Legends? Hrajte Mastra, Iverna nebo Jhin. Máte free elo. A toho Mastra by som neodporúčal, to není až tak easy, jak sa to zdá. Ale jo, na low elu je. Myslíš? Já nemluvím o lidech v platině a veš, jo, prosím tě, na bronzu, tyva. Teď jsem hral pár her se silvrákama, to jsou takový lopaty ty lidi, ty. To nepochopíš. OK, takže tu jste to počuli prvý, dámy a páni. Low elo, Mastery, Jhina a často vravil ještě Iver. Okay, ale Iver zas, prosím vás, od Gold Vash, jo, jako to je zase jako na druhou stranu nevýhoda Iverna je to, že jako v low elu se s ním tahá mnohem hůř než v high elu, to je jako supporti, že třeba s Jhinou věřím, že se mi někdo bude říkat, že v bronzu se s tím nedá vyhrát, tak jako i věřil bych mu, že se s tím vyhrává hůř, než když si vemeš Annie, že jo. No určitě, to môžem potvrdiť aj ja. Ja som tiež, keď som nezačal hrať Annie v bronze, tak som sa odtiaľ nevedel dostať ako normálny support, akože Thresh, Leona a podobne, pretože ty iniciuješ a iniciuješ sám, pretože všetci ostatní poflešovali preš, lebo potrebovali ísť brať jungle camp a podobne. Takže asi tak. OK, takže pán kolega, no ďakujem ti veľmi pekne za tento rozbor. Mhm. Ktorý si nám tu spravil, takže naozaj niečo som si z toho zobral a som zvedavý teda, že čo z toho, čo si hovoril, bude naozaj sa aj stane. No a
vám, dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne za to, že ste toto s nami vydržali. Dúfam, že aj pre vás to bolo zaujímavé. Ak máte nejaké vlastné nápady, alebo si myslíte, že na niečo sme zabudli, prípadne niečo sme povedali zle, sekcia komentárov, naše e-maily, Discordy a neviem, všetky možné kanály, môžete nám o tom dať vedieť. Veľmi radi si to prečítame a prípadne sa k tomu nejak vyjadríme. Toto bol 158. diel YellowQ podcastu. Ešte raz ďakujeme pekne za pozornosť a dovidenia o týždeň. Čau.